Takže ještě jednou vítám vás na cvičení z lovectví. Dneska se podíváme na lebky, co máme u nás na katedře. Podíváme se teda hlavně na šelmy a potom se podíváme trošku na zvěř, kterou lovíme nejčastěji, a to je srnčí zvěř, a tam si řekneme, jaký vlastně máme parametry a kritéria toho, co bychom měli lovit. Já si vás prvé vyzkouším, abych nemluvil jenom já, budu se vás ptát, co tady máme za lebky, tak abyste byli schopni tyhle ty zvířata poznat. Takže máme tady největšího zástupce šelem z naší přírody, to je medvěd, výborně. Jak je asi starý tady ten medvěd? Když se na něj podíváte, pojďte blíž, vemte si ho do ruky, vemte si tu lebku do ruky, zkuste odhadnout, jak by ten medvěd mohl být asi starý. Co byste řekli? Já jsem ho tě nelovila. To, že jste ho nelovili, to mě nezajímá. Jsou tam věci, které jsou často stejné u všech lebek. Takže nemá srostlý švy, tady těchto těch kosti týlní a klínové, takže to znamená, že to zvíře bude docela mladý, výborně. Takže tady to byl nějaký tříletý medvěd. Když se potom podíváte na všechny švy, který na té lebce má, tak tohleto opravdu bylo ještě nedospělý zvíře. Ten medvěd nám dospívá někdy po těch 3 letech, takže mnohem později, takže tohleto bylo opravdu nedospělý mladý zvíře. Kdyby to bylo starý zvíře, jak už ty švy všechny má krásně zarostlý, srostlý, ty zuby vyvinutý, už se mu tam takhle nebudou vyklat. Má tady některý zuby prasklý, divím se teda, že ještě nemá prasklý tyhle ty velký špičáky. Proč praskají ty zuby? Praskají i u starých zvířat? Vymění je jenom jednou. Tak jako my, tak mají nějaký mléčný zuby, potom mají trvalý chrup. Ale tady tohle už je trvalý chrup. Tak co byste řekli, proč oni praskají ty zuby? Oni většinou opravdu všechny ty zuby prasknou. Já tě poprosím, skoč tam někam dozadu ještě pro nějaký zub medvěda. Asi bude někde v té skleničce. Tam se podíváme na zubní pulpu, jak to vypadá. Oni totiž ty zuby musí být nějak vyživovaný. Takže v každém tom zubu tak je taková jakoby dutinka, kterou právě putují nějaký ty výživné látky pro ten zub. Oni postupem času většinou ty zuby prasknou všechny, jo? Ale u mladého zvířete, tak vám ty zuby popraskají téměř 100%. Když tady vezmu ještě některý mladší zvíře, třeba tady tuhle tu líšku, jo? Když se na ní podíváte, tak ty špičáky jsou prasklý, tam ta zubní pulpa je největší. Máš ten zub? Výborně. Tady zrovna vidíte ten zub toho druhého medvěda, co tady máme, tak tady krásně jde vidět, jaká tam je dutina v tom zubu. Jo, poměrně velká dutina, která právě potom nějakým tím roztahováním tak vždycky pukne. Jo, takže když vy si potom budete chtít dělat šperky tady z těchto těch špičáků, třeba zrovna lišky, tak pamatujte na moje slova, vemte si ty kelce, jak říkáme těm zubům lišky, tak si vemte kelce jenom ze staré lišky a z těch si nechejte udělat šperk. Když se podívám na některé šperky, jak mají krásně špičatý zuby, tak si říkám pozor, to je z mladé lišky, tam bude někde nějaký problém a do půl roku ty zuby prasknou. Jo? Ale ten, kdo si to koupí, tak ten už to v tom nevidí. Nebo si to z neznalosti nechá udělat právě z toho mladého zvířete. Takže ta zubní pulpa, to je věc, která nás trápí, hlavně z pohledu toho využití těch zubů. Takže dávejte na to pozor, pamatujte si ty švy. Čím starší, tím ty švy jsou srostlejší. Co je tohleto za zvíře? Výborně, je to vlk. Vidíte, že ten velikostní poměr, kdybyste ho srovnali s liškou, tak je úplně někde jinde. Pak tady máme dva zástupce kočkovitých šelem. Takže tady máme rysa. Je to teda z Lotyšska dovezený rys. Podle čeho jste poznali, že je to kočka? Nemá uzavřený ten oblouk. Výborně, nemá uzavřený oblouk, je to kulatá lebka. Takže podle toho, že je ta lebka kulatá, krásně kulatá, jak poznáte kočkovitou šelmu. Zvlášť tady tyhle ty naše evropský. Kočku domácí jste možná někteří poznali, tady toto už je starší zvíře, když se podíváte na ty špičáky, tak jsou už obroušený, už jsou úplně tupí, takže ta kočka s tím schopná samozřejmě lovit je, to je to nějak extrémně nevadí, často můžete najít i na té zvěři, když ulovíte třeba starou lišku, tak uvidíte, že ty zuby kolikrát jsou úplně vylámaný, ty špičáky, jo, dostávají nejvíc zabrat. Takže to zvíře s tím je schopný přežít, nemá s tím žádný nějaký extrémní problém. Tak pak tady máme takovouhle zvláštní lebku,
takovým divným hřebenem, to je co? Jezevec. Jezevec. Jak mu říkáme tady tomu hřebenu? To je sagitální hřeben. A co je tady tohleto za zvíře? Jezevec. Taky jezevec. A proč nemá sagitální hřeben? Mladý. Výborně, je to mladý zvíře, takže ještě nemá vyvinutý ten sagitální hřeben. Na co mu tam slouží ten sagitální hřeben? Ne, kvůli větru to není. Výborně, upínají se na něj žvíkací svaly. Takže takhle se na něj upnou ty žvíkací svaly, které mu potom pomáhají v té páce té spodní čelisti. Čím je starší, tím víc žvíká, no? Není to úplně tak, že čím starší, tím by ten hřeben měl větší. Spíš je to tak, že poznáte mladý zvíře od starého, jo? Tam ten hřeben se potom vyvine, nemusí se vyvinout. Třeba u psíků mívalovitých, tak někdy je, někdy není, jo? Podle toho, na jakou potravu ten psík najede. Jo? Takže někdy se s ním setkáte, někdy se s ním nesetkáte. Podle toho, jak je. Třeba v zemí původu psíka mívalovitýho, kterého tady teda bohužel nemáme, tak někde v tom Japonsku, tak tam jsou zvyklí ti psíci na potravu, která je úplně odlišná od naší. Jo? Takže tam ty lepky jsou menší, většinou jsou úplně bez sagitálního hřebenu, protože žvíká jenom nějaký bambus a nějaký kytky. Když to u nás, jak potřebuju sem tam rozvíkat nějaký maso a kost, tak se ten sagitální hřeben vytvoří. Tak, lišku jsme si popsali, náš zástupce psovitých. Co je tady teda ta placatá lebka? Vidra, výborně. Poznáte ji zase krásně podle toho, že je krásně placatá. Jo? Všechny tady tyhle ty zvířata, co žijou ve vodě, tak mají tu lebku sploštělou. Minulý cvičení jste preparovali několik bobrů, lebek, takže tam si taky můžete všimnout. Všechny ty lebky jsou krásně placatý, tak aby to zvíře mělo co nejmenší odpor. Co tady tyhle ty zvířátka? Kuny. Výborně, kuny. A tady tyhle ty? Lasičky. No, je to tchoř. V hranosta je tady bohužel nemám, tu lepku jsem ještě nesenal. Co je tady tohleto za zvíře? Výborně, výborně, je to jelen cika. Jak je starý? Dvouletý. Necelý rok, je to kolouch, který mu začínají růst pučnice, jo? Takže takhle to vypadá někdy v prosinci, když ulovíte koloucha a siky, tak už má takhle krásně nasazený pučnice. Podle čeho jste poznali, že je to sika? Co když je to Daněk? Je tam vidět kelce. Výborně, má kelce, správně říkáte kelce, protože grandle to jsou až ty opracované části kelců. Výborně, takže má kelce, Daněk by je neměl. Tak, pak tady mám pár specialit, co je tady tohleto, je to na čelisti srnčí zvěře. Aktinomykóza. Výborně, aktinomykóza. Co to je ta aktinomykóza? To je... Tak někdo jiný, věděli byste? Bakteriálním onemocnění. Je tam mykóza, takže bychom spíš hledali někde v houbách. Ale myslím docela sporné, že jako řadilo se to mezi houby, ale myslím, že... Jasný. Nám jde teďka o to onemocnění. Co to napadá, ta aktinomykóza? Kostní břeh. No, spíš o kostici, protože ta nám potom dokáže takhle nabobtnat. Jo? Vy když si poraníte o kostici, tak ta kostice se vám furt zavaluje. Jo? Je to vlastně taková ta vrchní vrstva na kosti, to je o kostice a tu, když si poraníte, když si do ní seknete, nebo když si zlomíte ruku, jo? Tak ta o kostice je vlastně první, která vám tu ránu zavaluje. A tady, jakmile se ta aktinomykóza dostane na tu okostici, většinou je to přes zub, tak ta okostice se to snaží zavalovat a potom vzniká takovýhle obrovský pohorovitý útvary na té kosti. Je to přenosný na člověka? Jo. Ale jak to řekne? Tak jeden říká jo, druhý ne. Proč jo, proč ne? No... Mně se zdá, že tam jde o to, že když se to dostane do nějaké rány nebo něčeho, tak že je to možné právě napadnout člověka, ale zas myslím, že tam je více kmenů těch aktinomykóz a že ne úplně všechny jsou člověka. Určitě je to tak, jak říkáš. Může to být přenosné na člověka pouze v některých případech, samozřejmě některé kmeny. Budeme se bavit o té aktinomykóze, která nás zajímá, kterou můžeme najít někdy i na zvěři.
pár případů napadení tou aktinomykózou nebo onemocnění aktinomykózou se našlo i u lidí. Většinou to bylo u hajných, kteří se šťourali trávou mezi zubama a zrovna předtím tam prošel srnec, který tu aktinomykózu měl. Takovýhle onemocnění se potom léčí velmi těžko, je to většinou na vyměnění celé čelisti. Jo. Ta aktinomykóza na té trávě může vydržet i několik hodin. Jo. Jediný, co jí vlastně zlikviduje, tak je teplo a slunko. No, takže dávejte pozor, nežvíkejte v lese trávu. Pak tady máme srnčí zvěř. Tady máme dva srnce. Když se podíváte na stáří, tady toto je velmi starý srnec. Bohužel už se mi k tomu ztratila spodní čelist, ale ten srnec měl okolo 7 let. Tady toto naopak je mladý srnec, je to 3letý vidlák. K němu někde spodní čelist mám sice taky, ale já bych spíš dneska chtěl říct něco úplně jiného. Vy se budete, nebo spolu se možná budeme učit o určování stáří zvěře, jednak podle švů, ale to jsou všechno orientační věci, ale taky podle spodních čelistí té zvěře, podle úbrusu zubu. Ten úbrus je to stejně tak jako u nás u lidí. Čím víc koušeme, čím jsme starší, tak se nám ty zuby víc opotřebovávají. A potom úplně ty starý kusy, tak potom ty zuby mají úplně semletý a mají úplně takový střípky místo celých zubů. Takže podle toho můžeme částečně poznávat i stáří té zvěře. Jediná doba, dokdy je to 100%, tak je doba výměny chrupu. Jo, takže vy u srnčí zvěře víte, že třetí stolička se vám vyměňuje někdy nějaký 12. až 14. měsíc. Takže když na jaře jdete na srnce, tak ještě v červnu, tak můžete ulovit ročka, který má kolikati článkovou tu stoličku? Tříčlánkovou. A už pod ní vyrůstá nová stolička, která už je dvoučlánková. Takže jakmile má dvoučlánkovou, už je to srnec starší 12 měsíců, takže je to dvouletý třeba srnec. Nastává tady ale jeden problém, jakmile tato zvěř odroste, jak už ty zuby jsou vyměněný, tak vy nemáte žádný 100% pravidlo, podle kterého byste se mohli držet. Podle čeho byste řekli ano, takhle když je ten zub omletej, když je takhle ubroušený, tak je to 3-4letý, 5-6letý srnec. Je spousta příruček, kde se to sice dočtete, ale není to 100%. Jo, když si potom vezmete tu stoličku, nejlépe třeba zrovna tady tu třetí, u které víte, kdy byla vyměněna, tak si můžete poměrně jednoduše udělat výbrus. Tady na to máme vybavení, na nějaké další cvičení vezmeme mikroskop a uděláme si přímo výbrus nějaké stoličky, tak abyste viděli, jak to vypadá. A tam můžete podle přírůstových vrstev dentinu zjistit, jak to zvíře bylo starý. Funguje to přesně tak jako u stromů, že se vám usazují letokruhy, přirůstá to dovnitř, ten sekundární dentin, a když uděláte výbrus kořene toho zubu a podíváte se pod mikroskop, tak zjistíte přesně stáří. Třeba tady u tohoto srnce, tak podle úbrusu, tak jsme typovali, že to je dvouletý srnec. Když jsem udělal výbrus, tak se zjistilo, že je tříletý. Jo, takže ono, ty úbrusy záleží na tom, kde to zvíře žilo, co žralo, jaký mělo podmínky k životu. Prostě je tam hrozně moc proměnných, který ty zuby můžou ovlivnit, takže tam je to sporný. Co tady u toho srnce? Je to 7letý zvíře plus minus. Řekli byste, že je průběrnej? Podle stáří ano. Podle stáří, když je po 5. roce života, jak je každý srnec průběrný. Já bych chtěl, aby jsme si tady z tohoto cvičení odnesli hlavně takovou nějakou etiku přílovu. A ta etika by nám měla říct, že takovýhle srnec ještě průběrný není. Po říji ano, ale takovýhle srnec by se měl dostat do říje. Je to velmi slušně nasazený šesterák. V tomto případě teda byl ubodán jiným srncem v říji, protože už asi neměl tolika energie, ale vy tím, že vlastně poznáte na tom srnci plus minus, jak je starý, nebo se o to budete snažit, ale kouknete se na tu trofej, tak si musíte v první řadě říct, jestli ho můžete ulovit, tak aby v té přírodě zůstalo třeba něco lepšího, aby tam zůstal lepší jeho potomek, ale pokud tam není, tak ten srnec by měl jít do říje a měli byste ho tam zanechat, i když je takhle starý.
Takže není to dogma, že když ten senec, jelen, jakýkoliv zvíře, tak když dosáhne toho našeho pomyslného parametru těch 5 let, u jelena dejme tomu 12 let, takže ho můžeme kdykoliv ulovit. To není pravda. Měli bychom počkat, pokud je takhle nadějnej, no takhle silnej, tak bychom ho měli nechat, aby nám předal gen pro tu další generaci. Tak, to je z mé strany všechno tady k těm našim lebkám. Nechám vám prostor na dotazy. Pokud nejsou, tak se vrátíme na preparování zvířat. Takže nemáte nic. Dobrá, takže já vám děkuju za pozornost, že jste to tady vydrželi. Děkuju našemu kameramanovi, že to natočil. Doufám, že budeme všichni slavní.